cena útěchy, cena za nejlepšího hráče utkání pro Matěje Polidara. Matěj, jak moc Smolný to dnes zápas byl a myslíte si, že v 11 byste byli schopni brát body proti Slávy? Děkuji moc. Těžko říct, šli jsme s taktikou vlastně 11 na 11 a měli jsme nějaký plán, bohužel asi čtvrtá minuta červená, takže jsme to všechno museli překopat a řekl bych, že důstojné utkání od nás. Jak se měnily ty taktické pokyny, třeba konkrétně vaše? Tak já vlastně měl být výš, jakože levý záložník. Bohužel trvalo to asi 4 minuty a pak jsem se stáhl vlastně zpátky na levýho beka, klasickýho. Jak říkáte, přišlo to opravdu brzy, potom ještě přišla i ta branka soupeře, ale vy jste se přesto nesesypali, byli jste pořád na dostřel. Co bylo v tu chvíli důležité? Tak řekl bych, že důležitý asi byl nedostat druhý gól tak rychle a udržet to do poločasu, co nám povedlo, ale bohužel 50. minuta 2-0, to jsme bohužel nechtěli. Vy jste dal krásný gól, padá vám to tam takhle třeba i při tréninku? Tak děkuju moc, ale řekl bych, že životní asi střela, no. Zkouším to při tréninku, párkrát jsem to trefil, ale určitě ne tak často. Díky za rozhovor. Děkuju moc.